nahrávání. Takže teď alespoň teda takže přeju vám dobrý večer. Dneska teda bez mého obrazu. Netuším, co se tady v tom mém obrazu událo. Jestli mě tedy je alespoň dobře slyšet, jestli mě můžete tedy dát tu zpětnou odezvu. Jinak mám napsané zapnuté nahrávání. Takže alespoň tedy zvuk OK, dobře, v pořádku. Jak říkám, úplně netuším, že se mi tady, to tady klikám tedy na tu moji vnitřní kameru, nevím, možná v té rychlosti nejsem úplně tak teď rychle v tom, v té reakci, že bych to tady nějak mohl nějak ovlivnit, takže alespoň takhle. Takže vážení, připojení teď k mému webináři, je to můj první webinář v tomto roce 2020, takže přecházím teď na základní prezentaci. V tuto chvíli tedy dovolte alespoň teď, abych se představil, mé jméno je Ruda Weigl, jsem expertem společnosti Skyway Capital. Jedeme dál, vidíte alespoň tedy zde moji fotku. Jak bych se chtěl i rád zmínit o tom, že jsem bývalým zaměstnancem Škoda Mladá Boleslav, Škoda Auto, tady vidíte můj letitý 23-leté působení ve Škoda Auto. A vidíte, že vystupuji v červenci 2016. A v květnu 2016 jsem se připojil ke společnosti Skyway a začal jsem vlastně tuto technologii propagovat. Jak v rámci mého působení ještě ve Škoda, tak i tedy po tom červenci jsem se plně soustředil na tuto technologii až do dnešního dne, do dnešní minuty. Tak co je Skyway? Dopravní technologie, která je inovativním a revolučním transportem, pohybuje se tady, jak vidíte, nad zemí neboli na druhé úrovni, na speciální předpjaté kolejnici, která má vlastnosti na vysokou zátěž. Eliminuje dopravní zácpy. Dopravní systém, již se pohybují nad zemí, neznečišťují okolní okolí, transport je na elektrický pohon a bez vlivu na životní prostředí, nemá hranice, doprava může být postavena v jakémkoliv terénu a v jakémkoliv klimatickém prostředí. A v dosavadní, v současné dopravní situaci i v současných dopravních transportech, které máme a víme a známe je, tak víte, jaké úskalí a jaké problémy v současnosti jsou a můžeme se i s nimi setkávat za současných dopravních situacích. Je to ale i spojené samozřejmě s tím nákladním transportem. Takže tady vidíte ten obrázek vpravo, kde i ta nákladní doprava má v současné době i to zastoupení v tom našem dopravním transportu a může se pohybovat na té druhé úrovni i těch velkých zátěžích, které ty velké kontejnery, jak už řeknu nákladní, které se pohybují na dálnicích, anebo které se pohybují na mořích, na těch kontejnerových dopravních, na těch kontejnerových lodích, tak i ta doprava může být na těchto pevných estakádách být spuštěna.
Samozřejmě tady to je extrém, ale už sami v těchto chvílích zažíváme a my sami, co jsme procestovali tu naši republiku křížem krážem a samozřejmě se přepravujeme i tím osobním automobilem na ty naše osobní přednášky tam, kde nás v tu chvíli chtějí po celé republice. Tak samozřejmě i toto zažíváme na těch dálnicích, pokud se něco stane na té dvou, tříproudové naší dálnici, tak jak víte, dojde k tomu zastavení a i víte, jaké dálnice v naší České republice jsou exponované. Pak je tady i ta námořní logistika, ty námořní překladiště, které jsou. A jestli je dobře vidět, tak tady vidíte ty vzadu, ty odstavené lodě, které čekají na to přeložení toho zboží tady v těchto námořních nákladních docích. A my na to máme řešení, to, že ta naše doprava může být vystavěna na otevřené moře, kde může až do několika desítek kilometrů na otevřené moře a tam může dojít v překladu toho zboží jakéhokoliv. Dosavadní, tady na pár obrázcích vidíte i dosavadní pokusy existujícího nějakého dopravního řešení, ale které nejsou už v tuto chvíli efektivní pro to využití v dosavadní infrastruktuře. Co Skyway nabízí a je už nyní realitou? Tak tady vidíte Univind, který je pro dvě osoby a může být využitelný v těch horských oblastech. A i jak tady já popisuju, tak máme to komplexní řešení pro osobní dopravu. A na druhém obrázku pak ukážu to další. Tady máme Unibike, tady vidíte také, je to pro dvě osoby. A může se pohybovat rychlostí 110 km za hodinu. Zde máme ten Univind, který je na 150 km hodině. Tady máme Unicar, který je pro 6 osob a je na 150 km hodině. Zde máme 18-místní Unicar, takzvaný, tady vidíte to přepažení, takže se mu přesněji říká jakoby trojsekciovaný Unicar pro 18 osob. A také je to na 150 km hodině. A zde máme 16-místní nebo 14-místní Unibus, který je na 150 km rychlost. A to už je realita. Prosím vás pěkně, to už jsou obrázky vizuální z reality, kde se náš transport se pohybuje na našem demonstračně prodejním polygonu, který vám později ukážu. A kde byla ta spojka A? Takže tady máme i další, řeknu, osobní nebo městskou dopravu pro 46 osob na 150 km hodině pohybující se. A zde je příprava vysokorychlostní dráhy, kde je pro 6 osob. A tady ta rychlost, a tady mám chybu, tady by měla být 500 km v hodině. Takže to je to nové představení v minulém roce na mezinárodní železniční výstavě v Berlíně pod názvem InnoTrans v září, kde probíhala tato výstava, kde jsme byli již už po druhé. A na novo jsme představili vlastně tuto vysokorychlostní dráhu s rychlostí 500 km za hodinu a ta v dnešní době prochází už certifikací. No a tady i jak vidíte, je ta komplexní řešení i pro tu nákladní dopravu.
Chybí zde ještě následující kontejnerová doprava, ale ta se bude prezentovat v nejbližších, řeknu, dnech nebo v nejbližších měsících, kde bude představena dle mého. Je to můj úhel pohledu, kde se vlastně staví ta nákladní doprava ve Spojených arabských emirátech ve městě Šarža, kde je Skyway inovativní centrum a kde bude vlastně prvně představena veřejnosti ta naše doprava na čtyřech traťových systémech. Tady máte Unibike a Unibus, který je ve větším obrazovém provedení. Zde máte Unicar, který je také na té fotce vidět, aby byl představen ve větší vizualizaci. Unitrack je na sypký materiál, kde tady se otevírají dveře na násyp toho sypkého materiálu. A pak tady ta spodní oblast, ta vlastně dochází jenom to, že se vyklápí, je vlastně na takovém, jak říkajíc, takovém polokruhu, kde se vlastně to vyklopí a během několika sekund, vteřin, vlastně ten sypký materiál se vysype. Tohle je taky náš dopravní systém Unitrans, kde se vlastně přepravuje ten sypký, jakýkoliv sypký materiál nebo nerostný materiál, ať už to je uhlí, ruda, nebo písek, nebo kamení. A dá se tento systém postavit samozřejmě na pevné zemi, ale tato estakáda, tady to uvnitř, tak tady se vlastně pohybuje ten Unitrack, který může vést na to otevřené moře nebo někam dál na tom nějakém pozemním území. No a tady máme ten Univind, který má to řešení, protože ten hlavní dopravní, ta energie toho je tady nahoře nad tou kabinou, tak tady vlastně to veškeré, ten pohon té energie je vlastně nahoře nad tím Univindem. No a tady je ta vysokorychlostní dráha nebo high speed Unibus, který teda v dnešní době se už prohání u nás v tom ekotechnoparku a se teď v tuto chvíli provádí ty dílčí certifikace. A jak Skyway technologie funguje? Vysokopevnostní ocelová kolejnice, zde ji vidíte v průřezu, která nemá technologické ani tepelné spoje po celé délce tratě. A hlava kolejnice je jedinečně vyrobená z ocelové materiálu, která splňuje tu minimální spotřebu energie při pohybu toho motorového ocelového kola na této hlavě kolejnice. Principem je, že tady uvnitř jsou ocelové pruty, těch může být od nich až několik desítek. Ty jsou prostrčeny vlastně tím ocelovým nosníkem dovnitř a existují v určitých desítkách, metrech i kilometrech takzvané kotevní podpěry, kde ty ocelové pruty se předepnou, jsou předpjaté ty ocelové struny a ve chvíli, kdy se předepnou, tak se zalejí tím speciálním filtrem nebo speciální výplní a ta vlastně chrání ty ocelové pruty proti korozi a zároveň je i absorpce hluku na této ocelové kolejnici.
Takže to je, jak vlastně ty naše dopravní systémy se pohybují na těch dopravních kolejových strunách. Proto se ta naše technologie jmenuje strunová kolejnicová doprava. No, tady, jak jsem vám říkal, vlastně existují ty kotevní podpěry, kde se předepíná ta ocelová struna. A vlastně je až pětkrát rovnější a třikrát pevnější ta naše ocelová kolejnice. Mimořádnou vlastností těchto tratí je vlastně ideální vyváženost a síla, která zaručuje ten excelentní výkon a řeší škálu těch nejzávadnějších transportních problémů. Tady třeba to rozpětí mezi těmi kotevními podpěrami může být podle hlavního konstruktéra, pana Janického, až 5 kilometrů s použitím ještě, řeknu tady nahoře, ocelových strunových podpěr. Takže tady uprostřed může být volný prostor, který může překlenout v tuto chvíli, mohu říci, jakékoliv údolí nebo řeku nebo rybník nebo v těch nějakých těch horských oblastech. Tak klikám dál, teď mi to přeběhlo jeden slide. Kolejnicové tratě mohou být v několika variantách. My v dnešní době máme, které vlastně už v té realitě představujeme a demonstrujeme, tak je polotuhá trať, tuhá trať, plná, estakádová. A tady vidíte, že na té estakádě se mohou pohybovat ty naše dopravní transporty v jednom nebo ve druhém směru a ta vysokorychlostní dráha a kontejnerová dráha se bude pohybovat nahoře na těch pevných estakádách. Dole může být třeba ten unitrack s tím sypkým materiálem, anebo městská, meziměstská nebo nějaká osobní doprava. To může být mix, takový traťový systém. No a máme tady ten pružný systém a to je třeba ten Univind nebo Unibike, který se vlastně může pohybovat na tomto pružném systému. A tady mám i poznámku, že další tři traťové systémy jsou téměř hotové a to je právě i ta, jak se já tady zmiňuji, na ten další nákladní systém nebo kontejnerový systém. Transport a její motory mohou jezdit na plyn, metan, vodík nebo na další paliva, které jsou přátelské k životnímu prostředí. Tady vidíte vlastně z této strany je toto, to je to ocelové kolo, které se pohybuje po té hlavě ocelové kolejnice. To je toto. Může být vlastně v rozmezí nebo v průměru od 30 až do 60 cm. A hned vedle toho je, prosím vás, ten pohon, to motor kolo, které je, řeknu, dalším takovým jakoby know-how pro tento dopravní systém, vylepšení vlastně toho motorového kola, a které vlastně pohání ty naše všechny dopravní druhy naší technologie. No a tady je klasická ocelová třmenová brzda, která brzdí každé to kolo na těch našich dopravních systémech. Výhody strunové dopravy. Jednou z výhod je aerodynamika, která je vlastně několikrát účinnější než ten dosavadní automobilový průmysl, který se pohybuje na těch dálnicích, na těch asfaltech a kostkách
Tak tady vidíte ten koeficient aerodynamického odporu vzduchu, který je před s těmi našimi systémy je právě dosažený právě tím designem na těch našich ocelových kolech. Jednou z dalších věcí je, že jeden tento dopravní druh vysokorychlostního systému může ušetřit až 880 tun paliv ročně. Tady, jak vidíte, tak samozřejmě se pohybujeme na tu elektřinu a je to tady v přepočtu z jakéhokoliv adekvátního paliva, je tady ten přepočet na spotřebu kilogramů té naší energie, kterou my spotřebováváme na provoz našich dopravních systémů. Tady je 14-místný unibus, kde při 100-kilometrové rychlosti na 100 km vzdálenost spotřebuje 0,12 kg. Může to být v přepočtu, já třeba tak jako můžu tady tím z mé zkušenosti a v mých prezentacích, že to spotřebuje vlastně 0,3 litru paliva na těch 100 kilometrů. Já jsem tady dal to porovnání, kde jsem se ptal velmi zkušeného, řeknu, nádražáka, aby mě řekl, kde vlastně bych mohl já vzít to porovnání, že 88 tun na jednu vysokorychlostní dopravu, kde já ušetřím to palivo. Tak tady mám informaci, že jedna vlaková souprava, která má 2,5 tisíce tun a má zhruba 30 vagónů, tak to je za ten rok, když to vidělím, tak je 352 vlakových souprav za rok. To je velké, obrovské množství ušetřeného vlastně přepravy paliv na těch našich železničních tratích. No a pak tady mám dopravní systémy, které z porovnání s tou naší technologií, která je tady v tom zeleném ukazateli, tak tady vidíte, jak jsou kapitálové náklady, provozní náklady, energetická spotřeba, kapacitní přepravy osob, tady je vliv na životní prostředí a tady jsou dopravní nehodovost. Tak sami vidíte při tom porovnání s dosavadními systémy, jaké jsou naše parametry vůči té naší současné proti těm našim současným dopravním technologiím. Zatím jsme ještě nepřekonali časově tento aspekt, který se dá přirovnat k letecké dopravě. Ale co se týče nákladovosti na tyto dopravní systémy, tak v oblasti nákladní dopravy, železniční dopravy a lodní dopravy jsme jednoznačně časově mnohem, mnohem ekonomičtější, nebo bych řekl rychlejší, než tedy vůči té letecké dopravě. No ale v rámci i ekonomiky, tak tady jsme mnohem, mnohem úspornější než tedy ty tři systémy, které já jsem jmenoval. No a co se týče tady, sami se zřejmě budete teda divit tomu, co vlastně teď v tuto chvíli na tom prvním řádku Skyway může tato technologie ušetřit
na kilometr vzdálenosti, to znamená náklad na výstavbu té naší technologie oproti výstavbě monorailu, magnetické levitační dopravy, a nebo je tady i to porovnání Hyperloopu. A tady vidíte ty náklady, které se dají teď v tuto chvíli porovnávat a kde je to podtržené oranžově, které se dají porovnat s tou naší výstavbou na jeden kilometr. No a tady máme i tu ultra rychlou Hyper-U, která bude připravována nebo je teď připravována, můžu se domnívat, teď v oblasti mezi Abu Dhabi a Dubají, kde je 60-kilometrová trasa nasmlouvaná, kde jsou už pozemky vytýčeny, a můžu říci, že tak jako v nejbližších měsících, může to být půl roku nebo rok, kdy může být tato výstavba být realizována. Software do našich, řeknu, strojů a i pohybů a do komunikačních systémů, tak je dodáván přes evropskou společnost Desault Systems. Tuším, že je to snad švédská firma, která je velmi úspěšnou dlouholetou firmou právě na využití těchto softwarů do dopravních systémů. Já z mých zkušeností mohu říct ze Škodovky, tak my jsme používali tyto švédské technologické stroje vlastně na výrobu plechových částí nebo svářecích částí vozu ve svařovacích vlastně prostorách Škoda Auto. No a vlastně i tenhle ten systém je i vlastně dál využíván v těch 3D zkušenostech, experience jsou v překladu jakoby zkušeností. No a tato technologie je používaná v té naší, teď v této nové technologii, jak v produkci, tak i výrobě pro strunovou technologii. Sami vidíte tady ten obrázek, který se dá vlastně rozložit na několik možná milionů čtverečků, a vlastně se s ním dá pohybovat tak různě po celé obrazovce a jde až do těch nejniternějších detailů, jak se s ním dá pracovat na počítačové bázi. A kdo je autorem této technologie? Je to Anatolij Eduardovič Junický. Za mě tyto informace jsou vlastně nejdůležitější v tom, jaký člověk stojí za tímto projektem. A věřte mi, že já před 4 lety v květnu 2016 jsem se vlastně rozhodoval na těchto zkušenostech pana Junického jako hlavního konstruktéra této technologie. A to, že tedy byl vedoucím dvou projektů v Organizaci spojených národů už v roce 2009 a 2011, tak to už vypovídá o tom, že i v této době už pan Junický byl známý v této technologii a nebo v jiných technologiích, které byly vlastně k té ochraně toho životního prostředí. A teď v tuto chvíli je, vemte si, že tento člověk má 150 vynálezů a patentů v oblastech stavebnictví,
dopravních transportů, strojových staveb, elektronického a chemického průmyslu. Já sám jsem s těmito informacemi, vlastně se vracím teď mezi kolegy, kteří jsou těmi vysokoškoláky do Škoda Auto, a říkám jim tuto podstatu. Tady je konstruktér, ale máte i vy tyto zkušenosti a máte i vy tyto ocenění a patenty v té vaší práci a mohli byste ty vaše zkušenosti a příležitosti porovnat s tímto člověkem a mohli byste zvážit tu podporu této technologie z vaší strany, když vidíte, jaký člověk za touto technologií stojí a s jakými vědomostmi on tuto technologii teď v tuto chvíli prezentuje vlastně veřejnosti. Takže já s tímto aspektem jdu už teď mezi, řeknu, odborníky nebo experty a tuto technologii já jim touto cestou vlastně ukazuji nebo prezentuji anebo předávám ty informace. Tady jsou ty, tady i vidíte vlastně zkoušku, první zkoušku té strunové technologii, která proběhla v roce 2011 nedaleko Moskvy a tady vidíte samotného pana Junického, který bez jakýchkoliv pochybností stojí pod touto technologií a existuje i historické video, kde se tato technologie prezentuje. Patenty, certifikáty a licence. Můžou se lidé, řeknu, prezentovat nebo ukázat stejně tak jako pan Junický tady, který má 83 a více světových patentů od Číny až po Austrálii konče, kde mu tyto, řeknu, licence a patenty jsou teď v dnešní době i vystavovány právě na ochranu této technologie. Tak položme si tu otázku a dejme ještě stále, můžeme ještě stále podpořit nebo připojit nové klienty k této úžasné dopravní technologii. Tady vidíte 18 celosvětových výstav od Singapuru až po Berlín. Tady právě ten obrázek z té výstavy InnoTrans v září 2018. Jinak další výstava bude až v roce 2020. Tato výstava je vždycky po 2 letech. Tam se sejde asi tak 3000 vystavovatelů, tuším, že to je až ze 120 zemí světa, kde se vlastně představují inovativní technologie. No a tady máme jeden z dalších projektů a produktů ze společnosti, vytvořený ze společnosti Skyway, a to je vůz pro handicapované lidi společně s vozíkem, který je součástí tohoto Unimobilu a nikde ještě neexistuje, aby vozík byl přímo, řeknu, spojen s takovýmto vozidlem, který by mohl vlastně zároveň i z toho prostředí sedícího člověka, který má nějaký handicap a mohl by přímo řídit tento Unimobil. Takováto technologie není a nebyla ještě nikde vynalezena, prezentována, ale naše společnost to dovedla. Dovedla to do zdárného konce a tento projekt už byl předán třetí straně
za určitých výhodných podmínek i v rámci naší společnosti Skyway a v dohledné době můžeme očekávat to, že i tento unimobil se už objeví přímo na veřejnosti. No a samozřejmě i naše společnost, která se vyvíjí a buduje se i ten mezinárodní management, tak jsme tady v roce 2018 dostali certifikát, kde jsme splnili vysokou úroveň práce managementu a dostali jsme ISO podle mezinárodních norem 9001. Jako každá společnost, třeba i Škoda Auto, Volkswagen, další značky bych mohl jmenovat, tak vlastně tyto mezinárodní normy musí splňovat nebo musí mít vlastnit jakákoliv společnost, která vstupuje na veřejný trh a vlastně vybudovává tuto důvěryhodnost vůči té veřejnosti nebo vůči tomu světovému trhu. Produkce a výsledky. Můžeme se pyšnit tím, že po 4 letech, kde my jsme vlastně těmi spolutvůrci a spolupodílníky této dopravní technologie, tak jsme i dokázali to, že vlastníme vlastní budovy jak pro administrativní zaměstnance, tak máme i technologicko-výrobní budovy v oblasti Běloruska. A kdo se může pyšnit i tím, že máme více jak 1000 vysoce kvalifikovaných pracovníků, kteří pracují na naší technologii. Tady vidíte i ty technologicko-výrobní budovy, které jsou v oblasti kolem průmyslové zóny u hlavního města Minsku. My jsme tyto budovy jsme navštívili v roce 2018, kdy jsme byli na Ecofestu, který probíhá každý rok. Příští rok už bude 5. ročník toho Ecofestu, takže doporučuji určitě společně s námi, ti, co budou poslouchat tento webinář, tak nakontaktovat se na jakéhokoliv lídra v České republice a zeptat se, kdy bude tento Ecofest a určitě se pojďte podívat na tuto technologii, protože to vždycky fyzicky stojí za to a každého to přesvědčilo o tom, že tato technologie je funkční, je úžasná, je ekologická, není hlučná a může být postavena, jak jsem já na začátku řekl, kdekoliv bez problémů na vlivu reliéfu krajiny. Tady vidíte, že vlastníme demonstračně prodejní polygon. Je to ekotechnopark, který je v městečku Marina Gorka. Ta má taky svoji historii. Tento prostor byl vlastně bývalý tankodrom, a který je 60 km od hlavního města Minsku. Další polygon, který se staví prostřednictvím našeho hlavního konstruktéra, pana Junického, kterého tady vidíte při podpisu smluv s hlavními aktéry nebo s hlavními šejky právě této dopravy, tak máme další Skyway inovativní centrum, který je ve Spojených arabských emirátech. A tady sami vidíte, že i na této pevné estakádě jsou ty kontejnery a tady už je i, což jsem vás vlastně i uvedl v omyl, že tady ten kontejner, vlastně, který může dosahovat až 50 tun, tak je i zavěšený na této pevné estakádě a tady je návěsný. Jinak tato budova se už je už téměř hotová.
Je vyrobena ze dřeva, je to dřevostavba, ekodům, který bude zároveň působit jako prezentační a prodejní dům pro naši technologii dál do světových destinací prostřednictvím Spojených Emirátů. Zde vidíme vládce Emirátů v městě Šarža. Je to velmi vážený šejk sultán Muhammad Al-Qasimi s generálním ředitelem, které tady teda jemu moc nevidíme do obličeje, ale je to ředitel univerzity, která se nachází v oblasti právě pozemku, kde má Skyway inovativní centrum sídlo. A tomuto šejkovi byla vlastně představena někdy kolem října právě první fáze spuštění 400-metrové tratě v Šarže, kde se vlastně naše trať se čtyřmi traťovými systémy právě v tuto dobu realizuje a realizuje. Tady zde máme dubajského korunního prince, který je tady. Emiráty si pojmenovali ten dopravní systém jako SkyPod. Tuším, že to je představu jako nebeský lusk. Tady vidíte i ten Dubaj. Jinak sedí v unikáru osmimístném a udivují se nad touto technologií, která je teď v tuto chvíli, v této současné době se vlastně realizuje právě v tom městě Šarža. Jinak na světovém vládním summitu v únoru 2019 se zúčastnilo asi 80 států, kde byli různí zástupci z vládních činitelů a představili i vlastně tuto dopravní technologii takhle, tímto vlastně summitem celému, když to tak řeknu, přes půlku světa byla představena ta naše dopravní technologie. Tady vidíte zmínku o tom, že 32 mezinárodních delegací už navštívilo naše Skyway centrum pod názvem Ekotechnopark v Bělorusku a i zároveň tu technologickou produkci, která je v tom městě Minsku od roku 2014. No a co je dnes? Co je ta... To je to důležité i v tom, že tento projekt vlastně se musí ukončit nějakou fází nebo nějakou etapou. A dnes jsme ve 14. etapě. Já jsem se v květnu 2016, tak jsem se připojil na konci 6. etapy, kde opravdu pro mě byla ta iluze, byla ta myšlenka. Nic nebylo, nic nestálo. Nebyl ani v podstatě zatím nějaký náznak toho, že by se mělo už začít stavět. Byl pouze vytýčený ten hektarový tankodrom v Marině Gorce a to bylo všechno, na čem já jsem se vlastně, na jakém základě jsem se mohl rozhodovat do vstupu a podpoře tohoto kolejového dopravního systému. Takže teď jsme ve 14. etapě budování z 15 etap. Tady vidíte, že 15 je konečné číslo. Takže už jen malý čas nás dělí do uzavření té startupové fáze a kde se uzavře vstup do té kmenové společnosti jako akcionáři.
No a máte teď před sebou to, co vám teď v tuto chvíli ukazují a představují v té realitě, že ta doprava funguje, že v ní se dají, že už v ní sedí a stojí pasažéři, veřejnost, doslova veřejnost, protože my na tom Ecofestu již už po druhé, už od roku 2018, kde jsme se vlastně projeli těmito systémy právě na tom polygonu, tak jsme zakusili tu úžasnou atmosféru toho, že jsme se vlastně svezli už těmito dopravními systémy. Každý může investovat, opravdu každý, protože od narození mimina a od získání rodného listu zde máme libovolný plán, který existuje i pro děti, i pro studenty a samozřejmě i pro méně zabezpečené rodiny nebo lidi, kteří jsou, řeknu, na nějaké třeba minimální mzdě. Tak tady vidíte, že je minimální investice, která může být, řeknu, na tu plnou částku, tak je od $50. A může si ten dotyčný i nastavit libovolný plán a může si maximálně rozdělit ty splátky fixně, ale pozor, je tady pouze fixně na 10 měsíců. To znamená, ty splátky potom jsou opravdu přesně termínované a končí po těch 10 měsících. A vemte si, že tady máte splátky na 10 měsíců, získáte několikanásobné zhodnocení po vstupu na ten veřejný trh, k tomu se vrátím později, nebo dojdu k tomu později. A vlastně díky těmito splátkami on má jenom na těch 10 měsíců. To byla ta pointa, kterou já jsem chtěl říci, protože když si vezmete v dnešní době jako stavební spoření, které je na 6 let a dostanete tam minimální procentuální zhodnocení, no tak tady jsme teda v několika násobcích. A je více jak 1 milion investorů z více jak 200 zemí světa. Je to už nějaké množství lidí, kteří už vidí tu realitu té naší dopravy. A i do této společnosti vstupují už v dnešní době velcí developeři, podnikatelé, učitelé, inženýři, profesionálové z různých oblastí. Pokud jste nemohli investovat v roce 2016 jako já a nemůžete se vrátit zpátky, tak samozřejmě můžete ale změnit ten konec. A jak víte, a já jsem se zmínil o tom, že ten konec bude v 15. etapě a blíží se velmi, velmi rychle. Perspektiva a investování do Skyway. Dividendy. V případě úspěšného vstupu na trh, které probíhá už teď podle našich informací, už probíhá teď nějaká fáze právě, řeknu, vstupu na ten oficiální nebo veřejný trh, tak budeme moci přijímat dividendy ze zisku společnosti a tady píšu, a rád bych to podtrhl, z veškerých projektů, co společnost vystaví v různých destinacích světa. To znamená, že do 15. etapy, kdo se připojí k našemu projektu, tak bude mít profit z veškerých projektů. Tady je už přímo poznámka odkoupení uzavřených podílů, které společnost mohla v měsíci říjnu 2018 vyplatit prvním 5 000 investorům, kteří dostali možnost desetinásobného zhodnocení za určitých podmínek dané od společnosti. Ale přesně to tak proběhlo. Ale vemte si, že od roku 2014 je otevřený tento produkt, tento projekt pod názvem crowdfunding
nebo můžeme to říct i sdílená ekonomika, nebo veřejné investování, tak tyto investoři měli možnost, nemuseli si to vůbec, řeknu, nechat zhodnocovat, ale měli tu možnost od společnosti, kde dostali desetinásobek zhodnocení od toho, to, co oni vlastně v roce 2014, 15, 16 mohli získat. No dědičnost, no tak tady to je jasný i v naší legislativě, že tyto budoucí akcie jsou přenositelné a jsou dědičné dál a dál na jakéhokoliv člověka ve vaší blízkosti. No a prodej akcí v současnosti se získávají podíly neboli akcie, které jsou, já to řeknu ještě jednou, máme v dnešní době uzavřené podíly, které jsou zálohou na budoucí akcie. Aby to ta věta tady nebyla tak dlouhá, tak v současnosti tedy získáváme ty podíly, které jsou fyzicky na smlouvě a mají nějakou nominální hodnotu. Což znamená, že při vstupu na veřejný trh tyto akcie se stanou několikanásobně výhodnými od současného nákupu. Tohle je možno samozřejmě vysvětlit po telefonu nebo třeba i tady na chatu. Tady dole se můžete eventuálně přeptat. Já to tady hlasově mohu ještě jednou zopakovat. Takže ke konci této prezentace může dojít k diskuzi nebo k chatování a můžete se přeptat. Jaká je forma a legalizace investování do projektu? Proces investování do strunové dopravy Skyway je na základě konvertibilní smlouvy. Je to takzvaná půjčka, která zajišťuje spoluvlastnictví na vyrobené technologie. Máte na výběr. Zabezpečená konvertibilní smlouva o půjčce je dohoda, kterou společnosti poskytujete hotovostní úvěr, který může být proměněný buď na akcie, nebo může být vrácen se ziskem až 4% ročně, ale po 3 letech po vaší investici. Samozřejmě bude to ve chvíli, kdy společnost vstoupí na veřejný trh, tak v tu dobu se odpočítává, dejme tomu, ta reálná hodnota. Můžete tam ji mít i déle než třeba 3 roky. Ale je to od doby, kdy ta nominální hodnota bude právě na tom veřejném trhu přiznána a bude viděna, že to je ta hodnota těch podílů, v dnešní době těch podílů, které budou mít tu nominální hodnotu na otevřeném trhu. Pak tady máme tu druhou možnost. Uzavřením smlouvy o konvertibilní půjčce a jejím podepsání se můžete stát okamžitým vlastníkem podílů společnosti a stanete se spoluvlastníkem veškeré technologie Skyway. Druhá, to je ta druhá možnost. Pokud tento požadavek nepodepíšete, tak půjčujete své prostředky za úvěrových podmínek, které vlastně jsou tady a já jsem vám je na tom prvním odstavci řekl. Které můžete získat zpět po 3 letech se ziskem do 4% ročně. Věřím, že asi toto je třeba tak nějak jako složitější na to vysvětlení, ale pokud ty informace
budete chtít vědět, nebo někdo je bude chtít vědět, tak jsou vysvětlitelné, dosažitelné. Máme na to i ty smlouvy přímo fyzicky vytisknutelné, takže můžeme je i ukázat stávajícím nebo novým klientům. Získejte podíl v rychle rostoucí transportní společnosti. No, já jsem sem i dal i ten obrázek o tom, že pokud zde není nějaké rozhodnutí, tak věřte mi, že jediným tím limitem je právě teď ty informace. Teď, co vlastně máme v té mysli o té technologii a co nám teď v tuto chvíli ukazuje a představuje a může doložit v té realitě. A já jsem měl v tom květnu 2016 to jediné proč. Proč jsem tam investoval? Protože jsem vlastně chtěl podpořit právě tu myšlenku generálního konstruktéra pana Junického. Já jsem se nad ničím jiným nerozhodoval. Opravdu jenom nad papírem, a že tam bude toto, toto, bude vybudované toto, toto, je to v 15 etapách, můžou trvat do roku 2018, 19, do roku 2020. A vlastně já jsem na této bázi, pouze na těchto papírových dokumentech jsem se vlastně rozhodoval. A zde máme i citát pana inženýra, který tento citát vyslovil, tuším, někdy v květnu 2019 na společné schůzce v Dubaji, kde jsme se vlastně potkali v tom Skyway inovativním centru, tak vlastně tento výrok on řekl a já ho zde a vždycky prezentuji i na těch mých webinářích a i na těch mých přednáškách. Chtěli byste se dozvědět více, jak se společností Skyway profitovat? Tady vidíte i reálné obrázky z toho ekotechnoparku, z našeho ekotechnoparku, protože my jsme ho postavili z našich prostředků, z našich investic. A tady i vidíte funkční Univind, který se právě prohání na té super lehké trati, na ocelové kulaté kolejnici, vlastně, která je ze stejného složení, jako jsem vám tady řekl na začátku, to znamená ocelové pruty, výplň, ocelový povrch a předpjatý systém. No a na dalším, což už je poslední slide, já sám jsem tento QR kód vyzkoušel, funguje, takže se dostanete tímto QR kódem do virtuální reality skutečného ekotechnoparku, kde si můžete ze stupni z jakéhokoliv místa v tom ekotechnoparku, tak se vlastně můžete projít virtuálně přes ten náš ekotechnopark. Je to vlastně tak nějak, jakože můžete využít těch 360 stupňů na tom vašem mobilním telefonu. Já bych vám to rád ukázal na té kameře, ale nemohu, protože, jak říkám, já jsem si to vyzkoušel a nádherně to zafungovalo, takže teď si můžete ten QR kód oskenovat. A nebo jestli tak vám tento QR kód můžu poslat třeba do mailu nebo do mobilního telefonu. No a my jsme vlastně na konci. To je konec, řeknu, technické prezentace. No a teď bych přešel, řeknu velmi krátce, na 7 slidech, kde je ta investiční příležitost, investiční možnost. Takže máme i zde
investiční příležitosti, jsou to balíčky nebo balíky, investiční balíková nabídka a toto řeknu, je teď v tuto chvíli pro developery, podnikatele nebo banky nebo fondy, protože tady tyto prémiové nabídky jsou na jednorázovou platbu, která začíná tady od 25 tisíc dolarů, což je v českých korunách asi 1 a čtvrt milionu. Ale zde získáte, pardon, tady je česká cena, pardon, tady vpravo je v korunách, to znamená, tento prémiový balík, který má 1,250 tisíc podílů, to znamená, že tady je 50 násobná sleva. No a získáváte to za 500 000 korun. Takže tady potom máte vzestupný počet podílů. Samozřejmě ta cena také stoupá, to pořízení těch podílů, ale věřte mi, opravdu věřte mi, že jsem na vlastní oči viděl plynoucí částky v této hodnotě. To znamená za 100 tisíc dolarů, to znamená 2,3 milionu korun, kdy plynou už teď v této době tyto částky právě na získání těchto 5 milionů podílů, tak plynou dovnitř té naší společnosti právě na ještě dostavění nebo výrobu té naší technologie a vlastně na ukončení, protože toto jsou všechno podíly, které se nabízejí právě v této startupové fázi nebo v startupových etapách. A vlastně dojde k ukončení té 15. etapy a už nebude vícero podílů už nebude možno k dispozici získat. Takže to jsou velké částky. A pak prosím, tady máte investiční nabídku na splátky. A tady vidíte, že se začíná od minimální částky podle kurzu stávajícího dolaru, protože tento projekt se pohybuje v této měně, v dolarové měně. Ale tuto částku si prosím můžete rozdělit právě, jak jsem mluvil na předešlém slajdu, na 10 měsíců. Na 10 měsíců si můžete rozložit tuto částku a získáváte 190 tisíc podílů. To znamená, že to je 38-násobková sleva oproti nominální hodnotě, která nastane při vstupu na oficiální veřejný trh. Což znamená, že vy tady máte tuto nákladovou investici, tyto peněžní prostředky musíte vynaložit, ale to je v korunách. A teď si představte v reálu, že získáváte 190 tisíc dolarů krát 23, tak je to, tuším, že je to něco kolem asi 4 milionů korun. Jenom tak hádám od oka. Další investiční nabídka je právě pro ty, kteří mají ty menší investiční prostředky. A tady vidíte, že minimální částka na těchto, pozor, na tyto splátky s využitím dvojité platby na začátku, což jsou tady ty modré řádky,
Což znamená, že vy, když využijete při tomto startovacím balíčku první dvojitou platbu, tak se dostáváte do 9 měsíců splátek. Pozor, jsou to opravdu fixní splátky, takže ten termínový plán se musí dodržet každý měsíc a každý měsíc vy splácíte 25 dolarů, což znamená, že to je něco kolem asi 630 podle, zase podle kurzu, 600, 630, 650 korun českých měsíčně po dobu 9 měsíců, tak vy dáváte 600 korun, ale za tuto hodnotu vlastně 200, za tuto hodnotu 5750 korun, to jsou koruny, tak vy získáváte 24 násobkovou slevu a to znamená, že v tu chvíli vy máte doplaceno a zaplaceno 6 000 podílů této společnosti. Což znamená, že je to kolem asi 150 korun český, to znamená, že za 5700 korun získáváte v tom přepočtu na ty dolary asi 150 tisíc korun. Opět říkám, tady to jsou násobkové slevy. Násobkové slevy. Takže jak vidíte, že od největších částek jsme se dostali i na ty nejmenší částky a je to dosažitelný, věřte mi, že to je dosažitelný pro každého člověka tady na planetě. Já tvrdím pro každého. No a jak jsem i řekl a zmínil jsem se, že od rodného listu se může do této společnosti připojit každý, tak tady máte i investiční nabídku pro dítě a pro studenta. No a když existuje stavební spoření na 6 let, tak proč tomu vnukovi nebo svým vlastnímu dítěti nezaložit nějaký investiční balíček, který si může vyzvednout až, řeknu, v době své dospělosti. No a teď, když podle toho, kolik těch dětí máte nebo v jakém stáří to máte, tak opět si to tady můžete zvolit na splátky, ale můžete se připojit pozvánkou do našeho projektu, bez jakékoliv investice můžete se zverifikovat v tom našem účtu bez jakékoliv investice a můžete si tyto investiční nabídky projet sami od sebe a poté udělat nějaké rozhodnutí, do jakého investičního balíku můžete nebo budete investovat a při jaké hodnotě. Jak říkám, pozvánka do projektu je v podstatě zdarma, nebo jak to říct teď v tuto chvíli, bez jakékoliv investice. Pozvánka je bez investice, ale vy se dostanete k těm základním a správným informacím, které potřebujete k tomu rozhodnutí, jak a jakou částkou se připojit do projektu Skyway. Máme zde i další investiční nabídku InnoTrans, která je rozdělena v té dané etapě, ale pozor, musí to být v té dané etapě, kde volíte celou částku 1000 dolarů, která je asi té v hodnotě, tuším, tak může to být 24 tisíc korun, to znamená vždycky první platba je 24 tisíc korun, druhá platba totéž, třetí platba totéž, čtvrtá platba totéž, ale v jednom jediném rozdílu, že jakmile budete pokračovat v dalších platbách, čtvrté, páté, šesté, sedmé, osmé až desáté, netuším, tak vlastně získáváte tu slevu 47násobnou a vlastně tím se zvyšuje to vaše podílnictví na té společnosti. No,
Takže to máme toto. No a já si myslím, že ještě je tady poslední slide, který vlastně říká jednorázovou investici. A ta jednorázová investice, to jsem říkal i na několikátém předešlém slajdu, že vlastně je možno udělat jednorázovou investici $50, což je asi, já nevím, 1200 korun. A vlastně díky těmito prostředky vy získáte 18-násobek toho, co bude v nominální hodnotě. No a vlastně za těch 1200 korun, tak vy získáte vlastně 900 podílů, což je vlastně $900. No a vemte si, že těch $900 je asi 20 tisíc korun. To znamená, oproti 1200 korunám vy získáváte v tom přepočtu nominální hodnotě, získáváte 20 tisíc korun. Ale to já vám teď tady v tuto chvíli a nakonec tohoto webináře, tak vám říkám vlastně jenom tu nominální hodnotu. Takže to je vlastně v podstatě teď konec i tohoto webináře, protože já jsem prošel i tu investiční možnost, investiční nabídku. No a v tuto chvíli bych tedy vám popřál hezký, pěkný večer bez mého obrazu při dnešním webináři. Takže tímto se s vámi loučím, přeju vám ještě příjemný zbytek večera a při dalším webináři věřím, že už uvidíte i můj obraz, mé oči, můj obličej a ten zvuk, můj hlas, tedy je slyšet, ten už znáte. Takže na dalším webináři tedy vám přeju. Můj další webinář tuším, že je asi příští týden. Mám takový dojem, že je příští týden, takže se 15. Teď tady nemám úplně přesně ten rozpis mých webinářů, ale když to nebude 15., tak to bude ten další týden za 14 dní. Takže prosím, přijměte pozvání na dalšího webináře, pozvěte i další, eventuálně lidi, nové klienty. Věřte mi, že tato jedinečná nabídka se neopakuje jen tak každý den a věřte mi, že i příležitosti na nás nikde za každým rohem nečekají. Maximálně to, že když za tím rohem se objeví ta ležící 20 koruna, no tak tam ji fyzicky vidím, že ji mohu sebrat. A to je i o tomhletom našem projektu. Buď ji sebere někdo jiný, anebo ji seberu já. Ale samozřejmě je to vaše rozhodnutí, jak s projektem vy informačně naložíte. Takže prosím pěkně, ukončuji hlavní vysílání a přeju vám příjemný večer.